planeta má takový zvláštní způsob. Ona může resetovat systém života, který na ní je. Může, dinosauři můžou skončit. Jo? Ona to může udělat. Ona má v sobě možnost, jak resetovat určitý způsob, který tady je. Zdá se, že u starých civilizací to občas dělala. Zdá se, že byly události, které dodnes nejsou kloudně vysvětlené, ukončení určitých typů civilizací, které tady evidentně byly, byly rozvinutý, byly velice jako dobrý, a najednou jako by skončily. A teď se neví přesně, kde se furt hledá, jako proč. Jestli byl hladomor, nebo nějaký sucho, nebo co vedlo k tomu, že opustili ty města, ty nádherné města, které měly vybudované. A já mám za to, ale to je, říkám, moje pohádka, jako v mý hlavě, že tahle planeta teď dělá naprosto výjimečný manévr ve svých dějinách. A že ona čeká na nás. Ona normálně čeká. My ještě furt máme tu možnost. Ona nám ji dává tentokrát. Prostě čeká na to, protože i pro ní je to novinka. Tam to ostatní už umí. Zažila to, resetovala to a znova se to stalo. A ona pochopila, že ona to tím resetováním nezmění. A pak, když se to má změnit zevnitř, tak se to musí změnit ze stavu vědomí. A stav vědomí pro planetu Zemi určují lidi. My stanovujeme stav, úroveň vědomí na této planetě. Tu hru, která se hraje. To je naše práce. Ostatní udržují určitý pole existence, pole života, zvířata, rostliny. Pracují ve svým, dělají to, co přesně do co mají. Přesně jedou ve svým jako oboru, dělají to nejlepší, co umí. A my jsme lidi, kteří můžou mezi tím jakoby zvláštně vibrovat. My můžeme se do toho jako vmezeřit a najednou se rozhodnout, že něco změníme. Tady vypálíme kus lesa, nebo tady vytěžíme prostě diamanty z té země. To nedělají opice, nebo nechodí těžit diamanty. Jo, jako něco snědí, nebo tak, ale že by třeba zalejzali dolů a vynášeli ven zlato. To jako nedělají. To děláme my. To je lidská práce. Jakýsi přetváření té planety. A my vytváříme to pole vědomí. A mně připadá, že jsme se narodili do doby, kdy ta planeta teď dělá naprosto nový opatření. Čeká na nás. Prostě. To je můj pocit. A teď záleží na nás, jestli my to zvládneme, jestli budeme ochotní to změnit, a záleží na ní, jak ona chce dlouho čekat. Ale ona může čekat nekonečně dlouho. To čas nehraje žádnou roli. Takže je to taková zvláštní mezifáze, v které se můžeme motat jako nudle v bandě třeba dlouho, anebo to můžeme změnit během krátkých chvil. Tak asi víte, 17. listopad 1989, ještě měsíc předtím málo kdo předpokládal, že se to stane. Půl roku předtím by nikdo nepředpokládal, kdo by na to vsadil. Všichni seděli, to neprasné, ale to bude furt. Ne, ty to nepustěj. Nepustěj to tady furt bude. A pak to neudělalo. A bylo to pryč. To je to, co máme my ve zkušenosti. Zažili jsme to. Můžeme si to interpretovat, vykládat, kdo to udělal, jak to udělal, jaký tam byly vlivy. Ale takhle to bylo. Jako ve vědomí se to takhle změnilo. A to vědomí by ještě krátkou dobu předtím nepředpokládalo, že se to stane. Ale ono se to potom může stát velice rychle. Během jednoho, dvou, tří dnů se to může jakoby takzvaně semlít. Že? A tato, my už jsme jako lidi vyzkoušeli válku světovou, to už jsme zkusili, zabíjet se navzájem jsme zkusili, vytřískávat se, pálit se v koncentrákách jsme zkusili. Zkusili jsme už spoustu věcí. A postupně jsme zjistili, že to nějak není ono. Tak teď máme tu šanci udělat jiný krok. Jako to je to, já si prostě myslím, že to je normálně na nás. Nikdo to za nás neudělá, nikdo to ani nerozhodne. Je to prostě přeměna v každém člověku. Uvnitř.